Já vás zdravím u dalšího týdne. Jsme právě v třetím týdnu po porodu. Ten čas tak strašně letí, že mi přijde, že se otočím a je konec týdne a začíná další, nehledě na to, že i končí měsíc leden. Máme tu zase únor, takže je to nějaký strašně rychlý. A co nám teda tenhle týden přinesl? Tak já jsem s oběma holkama doma. Myslela jsem si teda, že vyzkoušíme už školku a vyzkoušíme, jak se ráno stihneme vypravit do školky, protože to kojení máme většinou mezi 6. a 7. hodinou. Takže si říkám, že bychom to mohli stihnout, i když ta ranní výprava se starší dcerou je někdy opravdu složitá. Ale zjistili jsme, že teda ve školce jim řádí ve velké míře spalová angína. Mají tam i neštovice, což z těch neštovic bych se asi nebála, protože už je prodělala. Ale tu spalovou angínu jsme tedy několikrát měli a je to nepříjemný a hodně teda jsme si s tím užili. A nechtěla bych, aby ji přinesla teda i sem domů, aby ji třeba například chytla malá nebo něco podobného. Takže jsem si ji radši nechala doma. A co tedy náš nejmenší člen rodinky dělá? Tak právě teď teda spinka výjimečně, je napapaná. Ale jinak je stále takový hodný miminko, jak jsem psala minulý týden. Samozřejmě už se taky začíná projevovat a začíná se občas i stekat. Je to většinou, když teda nemůže usnout, tak se rozčuluje, když to nejde zabrat. A samozřejmě se strašně ráda nosí na ruce, chová se, aby mohla všechno pozorovat, protože samozřejmě vnímá naše hlasy, takže to jí strašně zajímá. Poslední dny mě teda překvapila tím, že už se začala sama otáčet v postýlce nebo v hnízdečku, když leží hlavičku. Dávám jí ještě spinkat jakože na bok, protože se bojím, kdyby náhodou blinkávala, tak aby to šlo hezky ven. Tak ona se mi teda jako otočí zpátky na ty zádička a otočí se třeba na druhou stranu, když je na té druhé straně, tak zase na tu stranu. Takže mi to přijde tak jako trošku brzy, ale jinak je to teda zlatíčko moje. Papání si stále drží na těch 3 hodinkách, nikdy teda přes ten den musím i vzbudit, protože má odpoledne takový tvrdší spánek. Ale v noci už ji teda nebudím, tam nechávám spát, takže to kojení probíhá, kdy se probudí, ale většinou si začíná ty hodiny tak jakože cíže držet. A tak, byli jsme ještě v tomhle týdnu na té 14 denní prohlídce. Eliška tam přibrala přes 200 gramů. Paní doktorka byla spokojená, říkala, že přibírá hezky, a co se o něco vyrostla. A další kontrolu teda máme přijít až za 6 týdnů. S tím, že samozřejmě, kdyby se mi cokoliv nezdálo, tak se máme přijít podívat. Tak snad doufám, že do těch 6 týdnů se nic nestane a navštívíme paní doktorku až v těch 6 týdnech. Tak tím, že teda malá docela rychle roste a že se narodila už větší, tak už jsem teda vyřadila takový ty nejmenší oblečení, co jsem měla, ty overálky ve velikosti 50-52. Takže ty jsme vyřadili a zjišťuji, že už i některé oblečení ve velikosti 56 je nám teda jako malé. Takže většinou vytahujeme takový ty dupajdy ve velikosti 62,
Co jsem třeba například podle fotek zjistila, že Aneška měla až do nějakého 3. měsíce, ale u Elišky si myslím, že teda tak dlouho je mít nebude, protože už teďko jí tak jako jsou o fous větší a myslím si, že za pár týdnů jí budou už malí, takže jako, že by je měla ještě ve 3 měsících, si myslím, že asi nehrozí. Jinak tenhle týden běží tak nějak v pohodě. Jediné, co mi teda mě štve, je to počasí, protože když jsou ty mlhy, tak teda s nima nerada chodím ven, protože v tom jsou i inverze a přece jenom je Eliška ještě malička, tak aby moc nedýchala tady ty mlhy. A většinou chodíme ven, když se to počasí trošku umoudří, takže když svítí sluníčko, nebo když ta mlha, tak je trošku menší než třeba předchozí den, tak jdeme aspoň na tu hodinku se vyvětrat. Ona jí se krásně spí v kočárku, takže jsem ráda, že to se jí líbí. Ono se jí líbí teda spinkat i v autě, takže s tím nemá problém. Takže bych byla radši, kdyby to počasí trošku se umoudřilo a buď teda nám nasnížilo, aby jsme mohli i bobovat, nebo aby nám aspoň svítilo to sluníčko a nebyly ty mlhy. Tak já se teda pro dnešek rozloučím a budu se těšit na příště.